Nastalo kýžené oteplení. Do konce května se budou noční teploty pohybovat kolem 8 stupňů Celsia, nejvyšší denní pak většinou kolem 20, přičemž ale nejsou vyloučeny ani větší výkyvy. Začátkem června se teploty zřejmě dostanou i nad dlouhodobý průměr. Převážně ve znamení bádání na čerstvém vzduchu se nesly i letošní Globe Games. Těmi vrcholí práce žáků a jejich učitelů zapojených do mezinárodního programu Globe. Organizace letos měla na starosti Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka v Moravských Budějovicích. Tak mezinárodní program Globe je dlouhodobý vzdělávací program pro žáky základních a středních škol. Žáci v tomto programu zkoumají životní prostředí, to jste řekla správně, ale snaží se to životní prostředí zkoumat tak, jak by ho asi zkoumali opravdický vědci. Plánovaná modernizace silnice druhé třídy číslo 405 v úseku průtahu Brtnicí v pondělí zcela uzavřela tuto část spojnice Jihlavy a Třebíče. Pro osobní dopravu vede objízdná trasa z Brtnice po silnici druhé třídy číslo 403 směrem na Stonařov, za Jestřebím po silnici druhé třídy číslo 402 směrem na Kněžice a dále na Zašovice. Řidiče zajišťka nezdrží déle než 10 minut. Uzavírka potrvá do podzimu letošního roku. Práce vyjdou na 33,5 milionu korun, včetně DPH. Zaplaceny budou z evropských zdrojů. Pondělkem 15. května začíná v Jihlavě opět fungovat jarní mykologická poradna, kterou zajišťují členové místního mykologického klubu. Zájemci mají možnost přinést houby každé pondělí v čase od 16 do 17 hodin do předsálí expoziční budovy Jihlavského muzea Vysočiny. Mykologové ocení, pokud budou neořezané a čerstvé. Kdo si přijde pro radu v jiný den, může neznámý exemplář zanechat na pokladně spolu s kontaktními údaji. A sportu Timbersport se budeme věnovat i teď v aktuálním pořadu Na slovíčko. Vítám vás u jeho sledování. Opatrně, je to fakt ostrý. Je to jedna z disciplín, která je hodně těžká na techniku a samozřejmě na sílu, ale ta technika je prostě hrozně důležitá. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.